Že já všichni vítám samozřejmě videa od video, co já jsem před 10 minutama, tak jsem zlepšil trošku hlas. A vítám vás samozřejmě videa. Tohle to je nejčastější otázka, co mi všichni na Snapchat píšete, velký byl babocoka. Se na trošku líp. A ta otázka je, jestli až budou Vánoce, tak jestli vám budu točit vlog. Mě nebaví každému odepisovat a očividně jako někdo se nepřečte tu zprávu, co tam napíšu. No a tak vám to řeknu takhle. Když nebudu nemocná, já nemocná jsem, můžete to slyšet i na mém hlase. A když budu zítra moc mluvit, ráno, tak vám vlog budu natáčet už od rána, když budu moc mluvit odpoledne, tak vám budu, nebo když jako nebudu chraptě fakt jako chýp, třeba jak teď, vám ho budu prostě natáčet od rána nebo od odpoledne, ale když už jsem udělala jako dobře na večer, tak to vám už točit nebudu, ale mrzelo by mě to taky. Hodně. No, takže doufám, že vám točí tohle. Ten vlog vlastně budu. A pak že doma. No, já už to nebudu okecávat a ahoj u příštího videa.